Ty jsou nekonečné. Co? Nadnormativní. Počkej, já jsem nemluvil s tebou. No se mnou. Teďka? No. Ale ty mě někdo volá, to seš ty? No, volá, no, no. No se mnou, no, když jsi čárka. To je pravda. Mě nenapadlo jí říkat. Daj se, sedm se so kompět, kompět, sedm se. Thank you.
chápu? Takže to dám na stranu a... Ahoj, já jsem tady. Ahoj. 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 Takže dneska jedeme. Je Patrik z nějakou holku tady, co dělá.
No bracha mi taky ví. Taky lidi je to chybí. Thank you.
Thank you.
No, dobře, tak já si vezmu klíče a půjdu spát.